ta písnička, no, o čem je ten román, je, tak to je na takovou malou germanistickou přednášku teď, děkuji svým spoluhráčům, já to mám rád. Tak v tom románu je spousta věcí úplně nových, jo, no, to jsou nové technologie, lidi, kteří se nezdraví, lidi, kteří jenom telefonují, lidi, kteří se nezdraví, aby nestráceli čas na ulicích a v kancelářích. A pak se tam objevuje úplně nový typ ženy, které tenkrát v těch 10. letech minulého století v Praze se ještě nevyskytovaly, jak se domnívají germanisté. Úplně nový typ silných žen, který začínají jako ovládat muže, nebo se emancipují od těch mužů, najednou takovou on narazí v tom románu a ta ho schvátí, skutečně to teďka na straně 163, ho schvátí pomocí chvatu jiu-jitsu. Rovnost tam objevuje tenhle ten termín jiu-jitsu frau. A ten Karel Rosman z toho je poměrně na rozpacích a neví, co se s tím jako počít. Jo? Jestli teďka se má do ní zamilovat nebo radši utíct, rozhodne se, že uteče. A o tom je ta vlastně písnička, o té síle lásky, co by to bylo za román bez lásky samozřejmě. Že? Takže to se Kafkovi povedlo a ta láska je hodně divná. Stejně to vlastně jako ve všech jeho příbězích je ta láska vždycky trošku vyšinutá a divná. V zámku ta scéna, jak se milují za výčetem s pivem, že v těch kalužích piva a tady tedy pomocí jiu-jitsu. Jiu-jitsu frau. Love.
Vojty, tak to má být. Už aby vládlo město těch, no.